Čau lidi, já jsem Gunter.cz a vítám vás u tohohle videa. Tohle je první video na tomto kanále, který se jmenuje Backward Gameplay. Ano, je to nový kanál z mé produkce, já jsem Gunter.cz, už jsem to myslím zmiňoval. A tohle je takový přídavný kanál pro Dežocraft, ve kterém účinkuji, točím a dělám spoustu dalších kravin. Tento kanál by se měl zaměřovat na vlogy, především, a také na nějaké ty gameplaye. Gameplaye nevím z jakých her, protože v současné době z Minecraftu nahrávat moc nemohu, protože můj počítač není zrovna nejrychlejší nebo nejlepší a nahrávání na něm je trošku složitější. Tudíž vás prosím o to, abyste do komentářů napsali nějaké hry, ne moc náročné, z kterých bych mohl točit. Nejlépe hry free, protože Vares moc nechci někde stahovat nějaký takový ty blbosti. Ale nechci to nějak protahovat, takže tohle by byla taková první informačka. A těšte se, další videa budou i na Dežocraftu, už se připravuju. A další videa budou všude. Já se s vámi loučím a čau čau.